V tuto chvíli máme přihlášeno 11 dívek těch nejmenších kategorií do 6 let. Takže za chvilku přečtu jména těch holek, kteří se mají připravit ke startu. Nejdřív poběží holky, poté poběží ty malí kluci a potom poběží ty starší kategorie vždycky po závodě. Tak vždycky vám přečtu, kdo má se připravit a poběží. Běžíme cyklostezkou směrem vlastně ke mlýnu 200 metrů. A po 100 metrech budou se otáčet kolem kuželů zpátky, takže vlastně start a cíle vždycky na jednom místě, abyste mohli fandit těm nejmenším borečkům. Počítali, že to číslo je jenom na závod, ne vzít domů. Tak poprosím diváky, aby šli na stranu, aby nevadili závodníkům, v tomhle případě závodnici. Tak, holky, jsme připravení? Takže, připravit, 3, 2, 1, start! Izabela Prchalová na druhém místě. A máme tady na třetím 103. Natálka Jeřalová, 154 dobíhá, Aňa Bybková, 129. Adelka Baxová, Zaneta Kadlecová. A teď nám vidí 150. Karolinka Prchalová, perfekt. Ještě se skokem. A teď vidím 144, Barboru Stefánkovou, která si užívá rovnek. A krásně, Váro. Zvládá krásný trát. Jasně, až to mělo, to je dobře. No jo, no. To je problém, víš? 2, 1, start! Nakaz vyhrál Sebastián Bareš před Davidem Šurmanem. Tady nám doběhl Jan Váňa. Ke startu 3, 2, 1, teď! A na první místě vidíme zřejmě 133, Nelly Barišovou, ono je to tak, že Nelly nás Barišová podíky s námi docíle, za ní je 17. Veronika Hubáčková na druhém místě, a na třetí místo bojuje 109, Kristýna Svezáková. Už nemůže Alkohol, tak máme 138, Lavina Alkohol. Roxy, bod, pěkný, nádhera. 138, tady Vyvíkala, 152, Roxana Šmídová. A teď se ho doležává. Nedobíhá Nora Bekantová. Emma Svezáková.
online, ale nemá. Ty jsou zaplacené. 3, 2, 1, start! To je jedna Michal Lubáček nakonec. Násupem vítězí na druhém místě 116. Simon Zvolí a za ním bránce druhé stupně. To nevzdá. Nedobíháme v prvém místě 102 Jan Roš. Na pátém 160 Zeně Kotlík. Závod taky ještě zadečně dokončuje. Deset až 12 let a s nimi i kluci. Samozřejmě potom pro vyhlášení výsledků ty časy se budou měřit samostatně a kategorie bude vyhlášena samostatně kluci, samostatně holky. Takže i kluky 10 až 12 let poprosím, aby se připravili ke startu. 126. Číslo 135. Adela Přikalová. A na druhém místě je Petr Kubíček. Pěkný. Kategorie vítěz. A druhé místo dívek číslo 130 Anička Vytacelová. Hezký. Máme už druhého kluka číslo 107 Šimon Odehnal. A už se blíží třetí klub 108 Jakub Smejkal. Hezký. Natálka, jedu. Tady máme na třetí místě. Dalej tačínek, no. Dobíhá číslo 131. Hezký Tereska, krásný. Ztratila. A dám tu Bořákovou chvíli. A už sám se botá. Máme tady souboj. Vicky Růžičková. I vítězkou je Tereza Strošíková, na druhém místě Izabela Prvková a na třetím místě Natálie Jižalová. Buď tam. Radek Lát. Na druhém místě je David Čurman. A vítězem se stal Sebastián Bereš. Jo, Sebi! Tak to jsou tři nejúspěšnější běžci závodu na 200 metrů kategorie chlapců do 6 let. Kdy vítězem se stal Sebastián Barek, na druhém místě David Čurman a na třetím Radek Lát.
Další kategorii 30 dívky, kategorie 7 až 9 let, kdy na třetím místě skončila Kristýna Slezáková. Na druhém místě Veronika Hubáčková. A vítězkou se stala Nelly Barišová. Chceme vydávat zásupkyně AZ týmu, paní Malinová a paní Filipy. Takže ještě jednou nejúspěšnější dívky kategorie 7 až 9 let. Na prvním místě Nelly Barišová, na druhém Veronika Hubáčková a na třetím Kristýna Slezáková. Gratulujeme. Kategorie 7 až 9 let. Na třetím místě skončil Michal Smolík. Na druhém místě Šimon Smolík. A vítězem Michal Hubáček. Takže nejúspěšnější kluci kategorie 7 až 9 let. Na prvním místě Michal Hubáček, na druhém Šimon Smolík a na třetím Michal Švorc. Blahopřejeme. Ostatní kategorie dívky 10 až 12 let, kdy na třetím místě se umístila Natálie Vávrová, na druhém Anna Vytacilová a zvítězila Adéla Křikalová. Je pořadí tři nejlepší dívek kategorie 10 až 12 let, kdy na nejvyšší stupínku je Adéla Cikalová, na druhém Anna Vytasilová a na třetím Natálie Vávrová. Přímé kategorie chlapců 10 až 12 let. Takže poprosím, aby na třetí místo vystoupil Jakub Smejkal. Na druhé místo Šimon Odehnal. A na nejvyšší stupínek Petr Kubíček. Takže tři nejlepší kluci v kategorii 10 až 12 let. Vítězem se stál Petr Kubíček, na druhém místě Šimon Odehnal a na třetím místě Jakub Smejkal. Třetí kategorie dívky 13 až 15 let. Vítězkou se stala Adéla Dvořáková. Takže gratulujeme Adéle Dvořákové za vítězství této kategorie. Všem účastníkům dětského závodu, i fanouškům a rodičům za podporu dětí. A nyní budeme čekat na 15 hodin, kdy vypukne hlavní závod, a sice závod na 5 km dospělých.